Tak je dneska tři krále, ne? Jsou tři krále, ne? Což den já nevím. Tolik roku sem chodíme na ty fotky. To je 15 roků, každý rok to tady bývá, že to tady není. Já jsem se těšil na klobásky a na víno. Což je to 15. to ohlédnutí, ne? No 15. ohlédnutí, a kde to je všecko teda? Což já nevím. Což je to možné, ne? Já se těším na ty fotky z toho regionu. No na cymbálku a víno, a klobásy. No tak budeš bez klobásek. To je. Počkej, tam někdo. Prosím vás, pane, nevíte, proč tady dneska není? To ohlédnutí. No? To se nefotilo letos nebo co? No vy nic nevíte. Ne. No na jiném kafe mám vlastní fotky. Cože vy? No jasně. A co fotíte? No vypadám jako fotograf. Já nevím, a co fotíte, řekněte. No všecko a nic. Co se mi líbí, co se mi nelíbí. Pak něco vyberu. Letos jsem to nazval výřezy. Výřezy. Vyřezával jsem to vyloženě z fotek a myslím si, že se to povedlo. A co se vám nejvíc povedlo? Jaká fotka? Turking při Podolí, pak tam mám nějaké povodně, taky při Podolí, co byly, tam jsou hezky vidět. A hlavně příroda, scenérie a... Takže radši fotíte radši přírodu než lidi. A vy máte rád aj slepice? Mám rád aj slepice. Jo? Ano. Jo. Jsou tam taky, nevím, jestli jste, no neviděl. Neviděl jsem, ale... Ale on má taky rád slepice. Já tak, když vidím člověka, poznám, že má rád slepice. Tak. No a jinak různě, zvířata a ty lidi moc ne, to je pravda, i když jedna fotka. A tož nás byste teda nevyfotil. No vás bych vyfotil, ukažte. No tak co, tak jdem na to jiné kafe, ne? No tak jdeme na jináč, no. Třeba tam budu klobásky. Snad tam budou ty fotky aspoň. Vy jste se přišli taky podívat na fotky? No, no přišli, no. Ale tam nic není. No, tady. No, tam... není letos, ale já třeba mám pár fotek vystavených na Hradišťance a na Portále letos. Co, ty fotíš? Trošku, občas někdy něco cvaknu. Taky jsem tam něco cvaknul, ale chtěl jsem si cvaknout tady něco. A nic. A nic. A ty fotíš ty muzikanty, že? No, letos jsem fotila muzikanty, jo. Jo, to je ten rocker, divoký rocker. S vlasima. Jo. Dobré. Jo. Takže kde to je? Já mám na Portále a na Hradišťance. Portál Hradišťanka. Už půjdem tam teda. Ty klobásky, to mě vrtá hlavou. Pojďme, jaké klobásky, tož tady nic není. Já mám hlad jak svině. Tak to všichni říkají. No, jasně. Dívej, to někdo jde, to bude taky bez takového. No, prosím vás, pane. Pojďte sem. Tož co, nejste taky fotograf? Ano jsem, jak se to poznalo? Tady je každý fotograf, to je neuvěřitelné, to je neuvěřitelný, to je samý fotograf. A co vy fotíte teda? No šo, tak od každého kousek, hodně vesmír, hodně počasí. Vy fotíte vesmír? Ano, fotíme vesmír. A to mě řekněte, jak teda toto se fotíš, jak to nejde ani vidět ten vesmír? Tak hlavně v noci, že? V noci? Ano. Když je tmá, a už jste někdy zkusili kometu vyfotit? Samozřejmě. To fakt jde vyfotit? No loni byla nejkrásnější kometa za poslední desítky let u nás viditelná. Jo? Kdybyste ji chtěli vidět, no? Je možné na výstavě. A kde? V cukrárně Titik nebo v prodejně Baťa. Aha. Dobré. No? Tak půjdeme aj tam. Ba. Dívej, není to tam ten Štěpán, ten laureát z Loňska? Štěpo, laureáte, pojď sem. Štěpáne, pojď sem. No, pojď sem. Jak jste jedli ty klobásky tam. Ty byly dobré, ty byly dobré, jaj. No zdar Štěpáne. Zdar Štěpo, laureáte jeden. Jsme tě rok neviděli, to jsi dělal. Fotil jsem na výstavu, na ohlédnutí. No a kde máš tu výstavu, kamaráde? Výstavu mám u Svobody a Březíka, v pekárně. Tam jsou dobré ty šátečky, že? Tam jsou dobré šátečky, chtěl jsem to ve vomně, tam jsou dobré kobásky. Tak, tam by to bylo nejlepší asi, jo. Jmenuje se to Odrazy světa. Odrazy světa. Protože ty fotky jsou všechny odražené. Od výloh, od oken, od kaluží. Je tak? A tvůj nejoblíbenější? Asi vlaštovky. Vlaštovky, jo. A z lidí máš taky nafocené nějaké, nebo jenom zvířata? Myslím, že jsou tam jenom dva lidi. Dva lidi, Oba v kaluži. Takže to je vlastně hezké, no. Vernisáž není žádná letos. Fotky jsou, ale po celém městě. A fotek je po město, no. A tak snad příští rok, ne? Snad se příští rok líbohlédnem. Ne.